Kdo nám to sem zase leze? Jde sám? Nevede sebou žádnou návnadu pro mlýnek na maso. Zatím je buď neskušenost, anebo ho ten jeho život už netěší. A nebo je to jinak. Komáří mítina, jak říkáte vy z toho křit. A nebo gravý koncentrát, jak říkáte vy vědci. Místo se zvýšenou gravitací. Jestli tam šlápne, vtáhne ho to do země, jako by vážil několik tun a je po něm. Ale víte vy lidi, co to ta komáří mítina je? Je to součást motoru kosmické lodi mých pánů. Museli náhle odletět a všechno tu nechali. Na ty názvy chodíte. Plyn, do kterého když spadnete, rozloží vám kosti v těle. Na mé domovské planetě je to ale životodárná látka. Je to u nás věc stejně běžná, jako u vás hlína a tráva. A taky se u nás chová o dost jinak než u vás.
Mrké peří, elektrické výboje, blesky létající nízko nad zemí. Pokud nemáš skafandr, musíš se schovat do bahna, aby tě nespálili. V naší domovině je to ale jev běžnější než u vás bouřka. A je to tady. Ve stínu rypadla bagru číhá mlýnek na maso. Pro oko neskušeného člověka je neviditelný. Ale jestli do něj spadneš, vyhodí tě do vzduchu a pomalu, pořádně tě skroutí. Ty si asi myslíš, že je to nějaká past na zloděje nebo drtička odpadu. Ale je to zařízení, kterým se otevírají a zavírají skořepiny. Nerozlišuje mezi skořepinou, kterou do něj vložíš, a mezi člověkem, který do něj spadne. Se vším zachází stejně. Proč se člověk rodí? To nevím. Rodí se a je tady. To je všechno. A potom dělá, co umí.
Když jsem tě pozorovala, jak jdeš sám, bez někoho, koho bys místo sebe strčil do mlýnku na maso, abys měl volnou cestu. Myslela jsem, že jsi zelenáč anebo sebevrah. Ale teď vím, nechtěl jsi, aby kvůli tvé touze po splnění přání někdo umíral. A věřil jsi, že zvládneš mlýnkem projít sám? Proto jsem ti trochu pomohla. A co se teď ode mě budeš přát? Aby všechny ty pasti, všechno to zákeřný svinstvo z pásma zmizelo. Hele, takhle o nás nemluv. Já jsem taky z pásma, jak tomu říkáš. Neumím zařídit, abychom zmizeli, ale naučím vás s námi pracovat. Abychom vám neškodili, ale naopak vám byli k užitku. To zvládnu.